Válka s Nilfgaardským císařstvím si vyžádala tisíce životů. Všude vládl hlad a mor a smrt si nevybíral. Jen pár elfích a trpasličích bojovníků našlo útulek v hustých lesích, kde se hotovili k poslednímu zoufalému boji. Králové i čarodějové proplítvali ovoce svého vítězství v hádkách. Lid z měst a vesnic se často ptával, co se stalo se zaklínači. Modré hory severně od Kedve. Rok 1270. 5 let po velké válce. Kde jsi byl. Důležité je, že jsi naživu mezi svými přáteli. I když vypadáš, jako bys právě vylezl z hrobu. Na to si nevzpomínám. Brzy si promluvím. Blížíme se ke Kaer Morhen. Váš čas nadešel, zaklínači. Užívejte si života, dokud můžete. Co ta paráda? Pořád to opakuju, po piruetě vždycky musí následovat paráda. Pokaždé. Od chvíle, co tě našli, uběhly skoro 2 dny? Moje zotavení je hlavně tvoje zásluha. Díky, Triss. Pamatuješ si něco? Moc ne. Koukni dolů. Znám ty finty. Pirueta, odskok, sek. Nevím proč, ale když s tebou mluvím, cítím něco víc. Geralte, mě... Musím si to promyslet. Zase si vzpomeneš. Čas v Kaer Morhenu plyne pomalu. Vyšlo to! Nebylo to nejhorší, odpočiň si.
Co myslíš, Geralte? Je už na stopu připravený? Počkejte na ostatní! Je sám. Magister slíbil 50 orinů za každýho hnusáka, co zabije. Je mu! Samire, máme společnost. Zamyká bránu. Geralte, popadni več z toho panáka. Jak je ti? Fajn. Víte někdo, co jsou ty lidi zač? Obyčejní banditi by na Kaer Morhen nikdy nezaútočili. To vím taky, Ranuncul. Ale mohla bys vyzkoušet něco z té své magie. Až přijde čas, Lamberte. Dost! Musíme to vzít jinudy. Na horní nádvoří. To děje. Snaží se prorazit bránu. Bez beranidla se můžou snažit jak. Do prdele, co to je? To je chiméra, buďte ve střehu. To je Savola, znám ho. Nechutně cti žádostivý mák, který nemá žádné skrupule. Sem. Připravte se! Je jich tu víc. Pronikli i na horní nádvoří. Ten v těch brýlích je magistr. Nájemný zabiják. Cítím magii. Mezi nimi je čaroděj. Cestu znáš. Do práce. Magistr je hledaný v Redanii, Temerii a v Kedvenu. Je to vážně hajzl. O tom čaroději jsem ještě neslyšela. Ranuncul mě víc zajímá, jestli dokážeš zneškodnit Savolu.
Ostatní obstarají zaklínači. Pokusím se. Jdou sem. Ta chimera je velmi nebezpečná, ale má jedno slabé místo. Je citlivá na hlasité zvuky. Zvony na horním nádvoří. Přesně tak. Eskele Lamberte, zastavte tu chiméru a bandity. Leo, ty se drž vzadu. Geralte, ty otevři bránu na horní nádvoří. Až tam budeme, Triss vyřídí Savolu a jeho poskoka. My se soustředíme na magistra a na toho neznámého mága. Já na něco přijdu. Tak pojďme na to. Napřed jim trochu pustíme žilou. Geralte, drž se podél zdi a vnikni do věže. Odtud se dá dostat na horní nádvoří. To má mít sám? I když je jeden z nich známý, pořád jsou to jenom banditi. Musíš otevřít bránu, budeme na to čekat. Hodně štěstí, vlku. Litovat, že se zkdy
budeš litovat, že ses kdy narodil. Budeš kvičet jako to máš. Něco si zkus a je po tobě. Budeš litovat, že ses kdy narodí. Budeš litovat, že ses kdy budeš litovat, že se kdy cípni, parchante! Nemůžu si začínat se salamandrou.
Cípni, parchanté! Se nedostanem. Za mnou! Co si zkus a je po tobě? Se salamandrou. Budeš litovat, že se skrývá. Ah!
budeš kvičet jako to pras. Budeš litovat, že ses kdy narodil. To mě podržte! Geralte, to je zázrak, že žiješ! Měli jste mi říct o těch schodech. Lambert a Eskel je měli včera spravit. Nejsme žádní zedníci. To nevadí. Magistr se i s tím druhým mágem ukrývají ve věži. Tak už si to přiznejte, zaklínači. Chtějí vás okrást. Ale děvče, vždyť nemáme nic cenného. Snad jen trochu oceli, pár liších kožešin. Já myslím laboratoř a ty to víš! Někdo touží po těch vašich slavných mutagenech. Nedělej předčasné závěry. Triss má možná pravdu. Musíme zjistit, co chtějí. Klid jedno po druhém. Neměli jsme se obracet zády k tomu mágovi, co vedl tu chiméru. Nemůžete těm banditům dovolit, aby vnikli do laboratoře. Máš pravdu jako vždycky, děvče. Geralte, s mágy už si měl co dočinění dřív. Zjisti, co tenhle chce. Leo tě tam zavede. Máme to jen oblédnout, nebo... No, když přitom ty banditi přijdou o hlavu, nikdo pro ně plakat nebude. Však ty si poradíš, vlku. Jen nezapomeň, že je s tebou Leo. Já to zvládnu. Zjistíme, co se tam děje a hned se vrátíme. Neboj se. Pro jistotu si vezmi tyhle lektvary. Teď vypij hrom a tady máš flaštovku, kdybys potřeboval léčení. Pak ti řeknu, jak fungují. Postaráme se, aby se tam nikdo jiný nedostal. Triss, děvče, zůstaň s námi. Savolu může ještě něco napadnout. Lambert říká, že nikdy nebudu rychlý jako skutečný zaklínač, ale při dnešním výcviku jsem ho trefil. Ty jsi Lamberta porazil? Když přišla ta bouře, zrovna jsme se cvičili v boji. Lambert koukl stranou, já udělal piruetu a trefil jsem ho do břicha. Jenže mu to nic neudělalo a pak mi dal děsně na frak. Bude z tebe dobrý šermíř. Lambert mě pokaždé porazí, ale říká, že mám velké nadání.